Lidstvo vždy fascinovala myšlenka, co se asi ukrývá ve středu Země. Na toto téma vzniklo i mnoho filmů a každý z nich tuto záhadu pojal po svém. Ať už co se týče imaginárního světa, který ve středu Země může existovat, tak i způsobu, jak se tam dostat. Nejčastěji se v těchto filmech objevoval motiv díry, do které jednoduše spadnete a padáte tak dlouho, dokud prostě nedopadnete a neocitnete se blíže ke středu Země. Toto jsou pohádkové představy a fantazie. Pojďme se ale podívat, jak hluboko pod zemský povrch se reálně může člověk nebo naše technologie dostat. Začneme kopat někde na zemském povrchu. Nejspíš už po pár desítkách centimetrů kopání byste byli na svou vykopanou jámu celkem pyšní. Pravdou je, že byste museli kopat až do hloubky 1,8 metrů, abyste dosáhli určitého milníku. V této hloubce byste narazili na standardně hluboké hroby v západní kultuře. Pokud se ale nechcete stát vykradačem hrobů, můžete vesele pokračovat v kopání. Ve 4 metrech pod zemí narazíte na hrobku egyptského krále Tutanchamona. Pokud byste kopali ještě o další 2 metry hlouběji, překročili byste hranici pro maximální dosah signálu detektoru kovů. Pod 6 metrů již tato zařízení nejsou schopna zachytit žádný signál. Do hloubky 12 metrů ještě můžete potkat velká zvířata. Právě 12 metrů pod povrchem byste mohli najít konec nejdelší nory krokodýla nilského. Ta je považována za nejhlubší díru vyhloubenou zvířaty. Když se dostanete do hloubky 20 metrů, dorazíte k pařížským katakombám, hrobce, která od středověku slouží jako úložiště lidských ostatků z hřbitovů, které byly zrušeny kvůli rozšiřující se městské zástavbě. Nyní byste v katakombách mohli pozorovat pozůstatky více jak 6 milionů lidí. Pokud budete kopat ještě 3x tak dlouho jako dosud, narazíte na dno nejhlubšího plaveckého bazénu na světě, který se nachází v Dubaji a můžete se v něm potopit do hloubky 60 metrů. 100 metrů pod zemí je hloubka, kam vlády obvykle pohřbívají svůj jaderný odpad. Až sem se tedy dostat nechcete. O kousek dál v hloubce 105 metrů pod zemí se nachází nejhlouběji postavená stanice metra na světě, v Kyjevě. Do 122 metrů rostou nejhlubší nám známé kořeny, které patří jihoafrickému stromu fíkovníku. Ve 220 metrech narazíme na dno nejhlubší řeky na světě, kterou je africké Kongo. O kousek dál ve 240 metrech narazíte opět na civilizaci. Dokonce se v této hloubce můžete projet přes nejhlubší železniční tunel na světě, který spojuje japonské ostrovy Honšu a Hokkaido. Ovšem, ještě hlouběji. V hloubce 287 metrů se nachází nejhlubší, pro změnu silniční tunel na světě, který se nachází v Norsku. Do hloubky 305 metrů byste si pořád měli dávat pozor na hrozby z povrchu, protože až sem dosáhne síla jaderné hlavice B-82, která až do této hloubky dokáže zničit vše, včetně lidských staveb. Možná si říkáte, že do hloubky 392 metrů už nikdo kopat nemůže, ale právě v této hloubce se nachází nejhlubší studna a možná nejhlubší díra vykopaná lidskou rukou. Jedná se o studnu ve Velké Británii, která byla vykopána ručně už roku 1862. Nejhlubší lom, Bingham Canyon ve Spojených státech, má hloubku 970 metrů. Tato díra v zemi je tak hluboká, že kdyby uprostřed stála nejvyšší budova světa, Burj Khalifa, její vrchol by byl stále více než 100 metrů pod povrchem lomu. Zvláštní hudební rekord drží kapela Agonizer, která odehrála svůj koncert 1410 metrů pod povrchem Finska. Nyní pár přírodních rekordů. 1642 metrů je hloubka nejhlubšího a zároveň nejstaršího jezera na světě, ruského Bajkalu. V tomto jezeře se nejspíš koupat nechcete. V 1857 metrech se nachází nejhlubší část Grand Canyonu. Nejhlubší známá jeskyně na Zemi se nachází 2197 metrů pod povrchem v Gruzii.
Ještě dál, v hloubce 3600 metrů, byl nalezen živý mnohobuněčný organismus. Mikroskopický děsivě vyhlížející červ. Níže už nejspíš potkáte pouze bakterie a jiné jednobuněčné organismy. Ale lidé se díky svým technologiím dostali do ještě větší hloubky. Nejhlubší úsek nejhlubšího dolu na Zemi, který byste našli v jižní Africe, se nachází v hloubce 4 km, tedy 4000 metrů. Pokud byste se z nějakého neznámého důvodu rozhodli pro návštěvu tohoto dolu, z povrchu do nejhlubší komory by vám to výtahem trvalo přes hodinu. Hodinová cesta výtahem ale není nic v porovnání s vražednou teplotou 66 stupňů Celsia, která na dně lomu panuje. V průměrně 6000 metrech se rozprostírá dno oceánu. A i v něm můžete najít díry pod povrch. Ta nejhlubší se nazývá Mariánský příkop a jeho dno se nachází v hloubce 10 994 metrů. Lidé se ale dokázali dostat ještě hlouběji. 12 262 metrů je hloubka vrtu kola, což byl projekt, v rámci kterého se Sovětský svaz pokusil provrtat přes zemskou kůru. Překvapivě se jim tato operace nepodařila. Dosáhli pouze asi jedné třetiny. Důvodem byla hlavně teplota, která v těchto hloubkách dosahovala až 180 stupňů Celsia, což nezvládala jejich současná technologie. Tato díra je sice neskutečně hluboká, ale jenom 23 cm široká, takže do ní naštěstí nemůžete spadnout. Kdybyste tam ale hodili kamínek, trvalo by asi 50 vteřin, než by dopadl na dno. Nedávno však byla tato hloubka překonána ropným vrtem Z-44 Chavio, který se lidem podařilo provrtat až do hloubky 12 376 metrů, což je momentálně to nejhlubší dosažené místo pod povrchem Země. Tento vrt je hluboký asi jako výška 15 budov Burj Khalifa na sobě. Lidstvo se tak dostalo skoro 12,5 km pod povrch. Jenže kůra sahá až 70 km pod povrch a střed planety se nachází dokonce až 6371 km pod povrchem. Střed Země je navíc obklopen zemským jádrem, ke kterému by se nejspíš živý tvor neměl přibližovat. Stále jsme tedy dosáhli pouze nepatrného zlomku na cestě ke středu Země. Pro lepší představu, kdyby zemský povrch byla Praha a jezero Bajkal bylo střed Země, lidstvo by ještě ani nepřešlo Prahu z jednoho konce na druhý. Je ale víceméně nemožné kopat tak hluboko vzhledem k neskutečně vysoké teplotě, která se zvyšuje s každým dalším metrem. Co myslíte, že by se stalo, kdyby se lidstvu podařilo prokopat až ke středu Země? Myslíte, že je to možné? Co by tam podle vás objevili ti, kterým by se to povedlo? Pokud máte jakoukoliv zajímavou myšlenku, můžete nám ji sdělit dole v komentářích. A jestli vás toto téma bavilo, můžete dát videu like nebo ho sdílet s ostatními a probudit tak fantazii u dalších lidí. Také nezapomeňte dát odběr, abyste neprošvihli další video a my se na vás budeme těšit příště s dalším zajímavým tématem.